Hodinky Casio G-Shock MTG B1000D 1A jsou modelem ze stáje Master of G. Zpracování, díky němuž hodinky obstojí i v těch nejtěžších podmínkách, je pro něj samozřejmé. Hodinky prošly testem odolnosti vůči nárazům, odstředivé síle a vibracím Triple G Resist a splňují leteckou formu ISO 26069 pro vybavení letadel. Jsou vybaveny řadou základních funkcí, duálním časem, rádiem řízeným strojkem, solárním napájením. Mají analogový ciferník, který zobrazuje domácí čas, vybraný čas jiného pásma, datum, den v týdnu, stopky a budík. Předností hodinek je kombinace solárního pohonu, rádiem řízeného času, doplněná o možnost nízkoenergetického připojení hodinek k telefonu přes Bluetooth a inteligentní korunka, kterou lze otáčením a následným stiskem volit mezi funkcemi. Ciferník chrání safírové sklíčko s antireflexní vrstvou. Vodotěsnost tohoto modelu je 200 metrů. S hodinkami tedy můžete bez problémů plavat a potápět se. Hodinky Casio G-Shock MTG B1000D 1A spolu se spoustou dalších najdete na našem e-shopu helvety.cz.